Bara, nemůžeš přestat mluvit? Děkuji moc. Vítám vás u dalšího dílu z Metra Exodus a dostal jsem se offscreen z bunkru, jelikož jsem to nenatočil, my chyba, my fail, a jsme v bunkru, který je poblíž východu toho katolického místa a tak, on by už držet hubu, Tamaron, dík. Se jak ti tu ropu a ze zvodu sežeru, takže mi nesero. Tak, takže tak, prospal bych se do rána, jakož tady můžeme spát. A mezi tím jsem i označil pár otazníčků na téhle mapě, nebo ještě vlastně můžeme označit. Takže... Máme tady pár hnusáků, pár hnusných míst, který můžeme navštívit, ano. Přesně podle mého gusta. Tam máme baronovo sídlo. Na vodu asi nemůžem, ne? No, to je jedno. No a tady je různých věcí, co můžeme takhle poznačovat si. Kde můžeme najít spoustu. Spoustu zábavných věcí. Takže bych se rovnou i... Tak co bude? No. Tady máme další věc. Tady toho je na to pouště strašně moc věcí. To se to bylo fakt hodně dlouho. Jak vidíte, teďko se nám to krásně všechno objevilo. Ty krása, moc věcí, já asi všechno neproběhnu na videu, neboť. Přijde mi jenom, jsou tu takový zvláštní útvary a věci, kde bych řekl, že by to jako šlo na video, jako rychlej průběh ty pouště, jakož poušť asi všechno moc nebude zajímat. No a my si dáme do rána tady hezky... Hezky 20. Смотри, я проснулся. Тихо, тихо, браток. Все свои, шмалять не будем. Если бы мы тебя привалить хотели... Маме, на все. Ты бы проснулся, а голова в тумбочке. Точно? Так что ты не напрягайся. У Саула к тебе разговор есть. Ну, здорово, гастролер. Не забыл, как меня в тот раз приложил? Я вот помню, до сих пор башка трещит. Ну а что не замочил наглухо, это я отдельно помню. Так что держи. 8 маслин в барабане, понял? Я за него костылю 2 куба воды подогнал. Цени. Ну это все так, лирика. Пора к делу. Я чего тогда топором махал? Барона нашего знаешь?
Я знам, що травней. В кармані був, понял? Я 5 лет к нему в доверие втираюсь. Лохматых через колено ломаю. Он точилу за это получил. От щедрот. Да не напрягайся. Катайся дальше. У меня еще есть. Дик. Ну, короче, уже считай, навел на него ведьму эту долбанутую. Она бы его шлепнула, а я ее. Ну а там у меня уже все схвачено. Раз и в дамки, понял? Ну вот. И тут вы со своим паровозом. Барон с его паранойей, понятно, сразу решил, что это новая бригада с запада специально его валить приехала. Ну и все, 4 сбоку ваших нет. Двери на замок, тройная охрана, все дела. Куда там этой гюль до него добраться? Стой на гюбе, младшим. Ну теперь думаю, а может оно так и лучше? Тем более ты и гюль этого на маяке выручил, и рабов с корабля отпустил. Мы уже всех почти переловили. Но ты все равно молоток. Барон решил, что это вы его бизнес развалить намылились. Короче, скажу так. Живой барон ни мне, ни вам не в тему. Так и вольни его, реально. Силы-то стопудово хватит. Вон меня как вырубил. Пушка и точила, это тебе задаток. Если барона зажмуришь, я прослежу, чтобы братва не сильно напрягалась за вами гнаться. Тогда окончательно в расчете будем. Ну, а если нет, невелика потеря. Если я его еще и от гастролеров спасу, барон меня сам коронует. Так что думай, время есть. Я с это учите размыслим, Саула, эй. Děkuju, kluci, hej, za nabídku a užijte si to tady. My, já bych se vydal asi za Anou, protože tam má důležitý úkol pro nás. Jo, já už jdu. Že řekne znova to slovo jako hej, ty už jdeš? Si to řekne znova, tak já se půjdu zabít. Protože kámo, já už jsem odjel, tak asi těžko to tvoji zálohu sem nepřijmu. Ale auto se do pouště velice dobře hodí, takže... Říkám, nebudem procházet tu poušť celou. Jo, takovou bych zavezl hned. To je dobré místo. Jsi tu našla. Я уж иду дальше. Смотри, как я тут устроилась. В Москве было похоже. Правда, жарище тут, духота. Чувствую, скоро свалюсь, как Степа. В общем, что я тут разведала? Видишь кран на краю пирса? Ты не кто-то есть. Толком не разглядеть, но мне кажется, он меня заметил, как только я пришла сюда. Для наблюдения за базой точка отличная, так что проверить нужно. Теперь посмотри на тот разбитый... Самый большой, у самого обреза воды. Видишь? Так вот, он не разбит, а разобран. Туда несколько раз подъезжали грузовики с клетками. Похоже, эти бандиты держат там местных. Ай-яй-яй, хаву, но... За портом какое-то здание.
Думаю, это диспетчерская аэродрома, но не уверена. В любом случае, техники там должно быть много. Может найти что-нибудь интересное. Fakt pěkný, ano. A doufám, že mě pokryješ teda. Tak jo, ale ano. Jdeme se zbavit toho chytráka nahoru, jo? To znamená, že já budu potřebovat 4-kový scope. Tlumič. A nemá to. Chceš, dávej tam pozor, neboj, já vždycky se dávám pozor, co mě učíš. Já bych to asi šel normálně přes zipline, normálně bych tam doběhnul. Přes ten most, se můžeme podívat, kolik je tam lidí. No. Jdem na to. Samý zajíci, jo? Doufám, že si zlomím nohy. Protože Artur je na to velice dobrý. Ten sniper není žádný amatér, ale uvidíme. Vidím gada. Teď já jeho. Зараза, пот глаза заливает. Не могу попасть. Ale tohle asi nedopadne potichu nikdy, takže nemá to. Jau. No vylez. A je po blbým snajperovi, můžeme pokračovat. Další det. Ano, tak. To se tak debilně střílí s tím, ale. What the fuck, kam to střílí ten kalach? To se odsud netrefím, vole. Ježíš, ten kalach je levej, to je nechutný. Jedna hlava.
fuck, man? A dost, mi už to přestává bavit si hrát tady takhle s tebou. Kam kolik hitů a hlav jsem... Nevím, kolik hitů a hlav mám poslat, abych věděl, že jste tuhý vysmetci. Ale vím, že ta čtyřka stojí úplně za hovno. Když jdu na blízko. Možná to šlo zahrát celý stealth, ne? Co, asi, ale to je jedno už. Jo, on je tady ještě jeden. Takže to bylo všechno. O, oni ho mají docela upgradely, jo, upgradey, samý upgradey. Samé ty upgradey, to se mi páčí a líbí, proč ne? Tak, co tady máte za loot? Mě zajímá pouze a pouze nejvíc ten loot. Tak, lootiando. Žádný, jo? OK, tak jdem nahoru. Ten sniper je prej moc dobrý, a proč teda ode mě dostal hned tu šišku? Fakt dobrý sniper, no. Jako má dobrý krytí tady, to ne, to... Očividně to fakt amatér není. Očividně má i dalekohled a nejspíš nás špehoval celou dobu. Že až odsud vidí na Auroru. Mega nádherné. Tam máme. Auto. Tam máme celý ten zasraný komplex. Tam máme letiště. Na to asi nic nenajdem, ale můžu se tam juknout, proč ne? Ještě se můžeme tady podívat do nějakých míst, co? Dobrý, že to je krásný rozhled, takže. Tak, co tady máme? Opravárenský stůl. Kazetu. S... Oh, no. Nový scope. Mhm.
No, tvým směrem jsme se dostali a nakonec jsme ti nakopali prdel, takže ani baron sám o tom neví a nemá žádné informace o tohle borce, který mu ty informace... Aha. To není od vás hezký. Halo? To AKčko taky míří kam chce občas. Ty vole! No tak co je s tím kalachem? Viděli jste to? To bylo všechno? No nevím no, to mi nepřišlo vůrf na tak na jednoho cápka sem poslat auto chlapů, který hned zdechnou. Tak něco tady přece jenom bylo, a proč sem nezajít, že? O, vodní dýmka, úplně to tady jede na fresh. To asi nic nebude. Spíš tamhle ta loď by mohla být zajímavá, a tu bych se asi šel podívat. Nebudeme riskovat, ještě by nás to mohlo zabít. OK, tak asi bych řekl, že ten scope už nepotřebuju. No, a já bych to slidnul asi úplně v pohodě tady dolů a... Takže baron žádný informace o nás nemá. Takže jsme to postříhali asi... Takže jsme mu tady postříhali asi nejlepší lidi, co jste nás poslal, tak... To je OK. A to je OK prostě, jo, to... To prostě jiná ani nemůže být, jo, týpci dostali výmaz. O, jasně, rovnou dvě zbraně, tu... Jako součástka ma nešetří, no. Ještě tady jsem dal nějaký výmaz někde, jo, tady, ten laborec zase byl nesmrtelný na chvilku. No a já bych se šel podívat, asi tam dojedem autem do té lodi tamhle tý ještě na tomhle díle, to bylo docela nice. A nebo až příště, já doufám, že se vám video líbilo, protože ono už je docela dost časový limit. Takže doufám, že se vám video líbilo, doufám, že se like, odběr a sdílení a uvidíme se u dalšího dílu.